Tak, ahoj, máme tady dneska další díl školy boxu. Dneska to bude takový odlehčený, protože opravdu jsem nestíhal teď moc chodit, nebo respektivně jsem stíhal cvičit jen tak sám sebe a musíme to připravovat. Takže dneska budeme mluvit o inspiraci, motivaci. Samozřejmě každý boxer by měl mít nějakou inspiraci, nějakou motivaci, měl by se snažit víc vstříc tomu svýmu předsevzetí, který si dá, nebo to, co by chtěl v životě dokázat. Jelikož mě box bavil celý život, tak jsem vždycky, když jsem byl někam do zahraničí, jak jsem se snažil kupovat originální DVDčka, nebo jsem se snažil nějak zajít do každý tělocvičny, která byla v té oblasti. Takže jsem navštívil třeba skoro všechny Gold's Gymy, které byly okolo Los Angeles, nebo které byly na Miami. Navštívil jsem Crashe, což byly jedny z nejznámějších boxéren v Americe. Obešel jsem, byl jsem se pojat třeba v boxérně, kde trénoval Le Banner v Paříži. Byl jsem prostě všude, kam se dalo zajít, kde bych se mohl nějak inspirovat. Potkal jsem se s Gracím a s ostatníma lidma a bylo to pro mě zajímavý a inspirativní. A samozřejmě bez těch DVDček to nejde. Já tady mám nějakou ukázku těch svých boxerských DVDček, mám tady nějakou knihu, protože si myslím, že člověk, když přestane mít takovou tu motivaci, přestane ho to bavit, tak by se měl něčím nakopnout, měl by hledat nějakou inspiraci. Spousta těch věcí jsou normální filmy, které spíš jsou ve stylu Rockyho, kde prostě zjistíte, že vám něco chybí a chtěli byste to změnit a do něčeho se pustíte a pustíte se s velkou vervou. Já tady, jestli můžu poprosit, ukážu některé zajímavosti. Mám tady třeba z Ruska výborné dokumenty v boxu. Je tady ukázka vlastně, jak by se měl trénovat amatérský a profesionální box. Skvělá věc. Jinak z toho Ruska, já tady mám daleko víc těch věcí. Mám tady ze Spojených států amerických a já jenom ukážu některé věci, které pro mě byly takový stěžejní v tom mém životě. Tak první taková stěžejní věc. Ano, tady. Je tento film s Charlesem Bronsonem, který je z roku 1975. Je to syrový film o pouličních rváčích, o něčem podobným, jako je dneska boje bez pravidel nebo ultimátní zápasy. Tenhle film se mně hrozně líbil a musím říct, že ve mně zanechal velkou stopu, protože tenhle ten film stojí za to vidět. Pak tady mám samozřejmě takový filmy, jako je Raging Bull s Denirem a musím říct, že to je podle skutečné události. Jinak těch filmů tady je moc, ale spíš v poslední době se zaměřují vyloženě na zápasy. Takže když se podíváte, mám tady třeba z Ameriky dvoudiskovou edici knockoutu Mikea Tysona, tam je na tom hezký, že tam jsou i zápasy ještě z jeho amatérské éry. Mám tady spoustu věcí o Muhammadu Alim, já se na ně nebudu všechno vyndávat, tady je jedna, tadyhle jsou další. Potom mám různý DVDčka, kde jsou celý komplety. Mám tady boxerský příběhy vlastně všech známých boxérů. Mike Tyson, Prince Nasmet Hamed, Lennox Lewis, Sugar Ray Leonard. Mám tady veškerý DVDčka, nebo veškerý zápasy Joe Calzacheho, který byl úplně vynikající. Mám tady filmy, které jsou založeny na skutečných příbězích. Sonny Liston, Těžká váha. Dodnes se opravdu neví, jestli to tak skutečně bylo nebo nebylo, ale ten film je poutající. Mám tady spoustu knockoutů, ať to byly UFC, nebo ať to jsou knockouty, co se týče boxu, kickboxu, karate. Mám tady, já nevím, zajímavosti, jak jsem říkal, Muhammad Ali, spoustu věcí. Pak tady jsou třeba DVDčko z Ameriky, jenom z Latinské Ameriky, největší legendy boxerský, plně fantastický, prostě stojí to za to vidět. Takže tohle je pro mě, když nemám tu motivaci, tak si k tomu sednu a pouštím si to. Samozřejmě mám i spoustu knih, asi nejznámější v Čechách, která vyšla, nebo která je taková obrázková publikace, tam vlastně všechno, perfektní fotografie, perfektní zpracování, se podíváte třeba tady Lennox Lewis, tak to za to stojí.
Je to vlastně knížka Zabijáci a džentlmeni. Je to o tom, jak kdo se v tom ringu dokáže chovat a stojí to opravdu za to si tu knížku prohlídnout, přečíst. Jsou tam i Kličkové, je tam Savon, kterýho jsem osobně potkal. Je tam opravdu spoustu zajímavých věcí. Pak tady mám knížku, na kterou jsem hodně vděčný, protože za prvé ta knížka je teda extrémně drahá, ale když říkám extrémně, já tím myslím, že je opravdu hodně drahá. A to jsou fotografie Muhammada Alího. Ta knížka skutečně stojí za to, já vám ukážu pár věcí, abyste to viděli, jak ta kniha vevnitř vypadá. Máme obrácený obal, to se může stát, že jo? Ale nám to vůbec nevadí. Je to pro vás, takže když se podíváte, ta knížka opravdu nejlepší, co může být. Krásný fotky, je tam, je to teda v angličtině. Shodou okolností jsem to otevřel na stránce, kde nechali Muhammada Alího trénovat ve vodě, kde k tomu on se vyjádřil, takže vlastně nikdy v životě ve vodě netrénoval, že to bylo udělané jenom kvůli té fotografii a že to udělali tak. Takže tady můžete vidět veškeré fotografie, černobílý, barevný od Mikea Tysona. Problém je, že tahle kniha opravdu stojí asi 8 000 korun nebo kolik. Takže je extrémně drahá, ale stojí za to. Mám tady filmy, které mě i se třeba osobně líbily. Ong Bang, mám rád věci, které jsou natáčené podle skutečnosti. Samozřejmě mám tady i takové komedie, tady různý zápasy s Bojungem. Tady, jak jsem říkal, třeba UFC, nejlepší knockouty nebo nejlepší záběry. Mám toho tady opravdu hodně. Další film, který mě se hodně líbil, je Gladiátor. Tohle už je taky celkem starý film. Já se schválně podívám, jestli to je rychle někde najdu. 1992. Takže je taky už starší film, ale velmi povedený. Pak tady má takový komedie, jako jsou Boxéři a tak, ale myslím si, že skutečně záleží na tom, jak člověk pochopí nebo jak chce vyvíjet se dál. Což v mém věku, dejme tomu, protože za měsíc mi 39 let, tak pro mě už ta inspirace není tak důležitá, já už spíš se tím bavím a užívám si to. Taky už se nehodím za tím, že ze mě někdy bude mistr světa, ale na druhou stranu vím, že nepřestanu boxovat, protože je to sport, který mě baví a užívám si. Takže tím pro dnešek budeme končit. A příště já vám ukážu nějaký cvíky posilovně, co jsou dobrý na cvičení a ukážu vám zase nějaké ještě věci a zkusíme oslovit některý známý boxéry, thai boxéry, kickboxéři, lidi, co dělají MMA, aby nám řekli, jakou oni mají nejoblíbenější techniku a jak oni nejraději se baví. Takže mějte se hezky a příště ahoj.